Ahoj tady Letsplejáci, vítáme vás u dalšího videa. Minule jsme teda lařili a povedlo se nám zabít se jen pětkrát. A z toho jednou za to může pes. Hajzl jeden zasranej. Pokračujeme tady z domečku nahoře detekování. A tady něco můžeš sebrat ještě? Nemůžeš respektive. Ne, to byla ta. A super bude, když tam bude chlápek hnedka nahoře tady a zabije nás. Tady zmastí mi hlavu, ty vole, ale... jsme to byli detekty, když teďko nejseš? Aha, ahoj kryso. Puťa, pojď sem. Pojď sem. Pojď sem. Dobře. Blbý. Macha, teďkom půjde. Už jde, už je za tebou. A ty vole, já už se zase neumím ovládat taky. Kam se zmizela? Pojď sem. No kousej mě ty! Tady toho je spousta co sebrat, ale všechno máme. Všechno máme, jsme nějaký... Nemůžeme si něco vykraftit, aby jsme to mohli sebrat. Jsme nějaký přeplnění. Ty vole, ale jestli já teď umřu, tak půjdu tam po té jeskyně, kde začínal. V podstatě takery, to je... Paráda. Ne, to prostě nesmíš umřít, nebo v to půjdu já, protože... Počkej, neříkej mi, že nesmím umřít. Moment, postel. Neříkej mi, že nesmím umřít, jinak umřu, znáš to. Vyjdeš z místnosti, řekneš, že hned se vrátím a v hororu jsi totálně v prdeli, takže... Ano, jak jste si mohli povšimnout, Loty je plíživá, já jsem zabí... Oh. Verbena. Já jsem zabíjet. Proč slyším čokla? To se nám stalo. Co se stalo? Zase z druhé strany. Výjimečně. Teď jsme v domě, teď jsou tady jenom krysy, doufám. Já jsem slyšel čokla. Je tady ohníček, vidím ohníček. Běž k němu, nehledě na to, co se děje. Ne, klasická chyba, okamžitě se k němu rozběhnout. Já bych fakt běžel. Šel, blížil se. Prosím. Nehořel sáku. Máš zmáčknout tabulátor, něco si dostala nového. Jo, ukáž. Mapička. Jo, mapa máme obnovu. No, označili jsme si další bonfire. Super. To by... Jo, to už byl pes. O, ta krev, ten stůl. To se to... Běž ti verbeně. Až jako naposledy. Jo, jestli tady je verbena, tak tady psi být nemůžou, takže... Aha, vlastně ano. No máme, kurva! Ano, Loty instinktivně skáče na bedny. Hledá bíle natřené trámy. To já ani nehledám a prostě skáču. Hraju totiž až teď Dishonored 2, kde prostě je nejbezpečnější, když jdeš horem, anebo úplně jako stokama pod nima, takže... jsem zvyklá... Já bych tam byl takovej nějaký jako otvor dveře, co si... Je, takže tady si schodím bednu, no super. Nazdar, vole. Tady tudy jsi šel ty? Mhm, ale já myslel ještě jiný dveře. Tam chodí v troch těch trojúhelnicích. Kdybych měla nahoře, že funguje jen, to? Jen v kudu proskoumávej. Funguje to? Jo, přidává ti to vodu. Trošku. Nakapej mi na hlavu, dobrý. Nakapej mi na hlavu. No, to je jako ptáčci, ty se mi nelíbí, ty prostě nemám rád. Tady ty dveře se myslel, víš? Odteď jsme přišli? Já ne. Skvělý. Já se jako zaměřuju, nevadí, potřebujem. Jo, víš? Jakože vylezeme hlavním východem zrovna. Ahoj chlápku se sekerou! Tady jsou dveře ještě. Já vím, nic tam jenom. Ale podle mě se dá vyšplhat nahoru. Tam vedla ta krev, víš? Jo, aha. Stejně se sem kytka, stejně se sem nedostane. Tam chodí ten čokol, ty vole. No, tudy jsme... Ne. Ne, tady vede ta krev. Takže dej se nejdřív něco hezkého přečíst. A už zase iduli. Sorry. Yeah. Sonin úsměj. Mm-hmm. Druhá půlka. Takže, co jste se dozvěděli? Já se ještě přehodím zpátky. A je tady někdo, kdo žil na téhle farmě, zjevně v tom hlavním domě teda, který ho tam nechávali ostatní obyvatelé žít díky jeho vědomostem o rostlinách, zdá se.
a potká se tady se Soňou, ze který nakonec vypadlo, že mě se několik měsíců starala o cizince, který na ten ostrov nepatřil, a zamilovala se do něj. Ale tím, že mu pomáhala, tak šla proti pravidlům komunity a její tatínek začínal být podezřívavý a že teda chlápek řekl, že se může spoléhat na něj, no a... Evidentně je to všude krev. Asi mu to nevyšlo. Takže, takže my jsme cizinec, ty vole, to je fakt jak kolonie a píčoviny. A... Na stole něco bylo, mám takový dušení. Tak zase nic. A jdem si prohlídnout zakrvácenou postýlku. Au. Hodně zakrvácenou postýlku. Vážně? Seriously? Krev je úplně všude! Neříkej. Je pět opaku, že se nevrátíme asi. Jo. Doufám to. Počkej. Ne, neukázal nám to vodu. No, jdem šplhat někam. Ano. Ježi. Přesně tudy. Ty vole, to nevím. No. Zkus hodit kámy na tu bednu. Ale trefila ses. Za fokus to stálo. Trefila ses. No zkus to. Hovno. Tady je čokl. Tam nechcem žádnou, tady taky nechcem. Počkej, tady jsme byli předtím. Jo, tady je to zablokovaný zvenku. Tady odsud jsme přišli. Ne? Jo, máš pravdu. Tak se trochu, mně už se podařilo se znova ztratit. V pohodě. Ty vole, teď já jsem asi úplně slepá. Úplně v pohodě. Ty vole. Ručičky. Jo, vidím, no. Moc mě to neuklidňuje teda. Jakože by vyskočila přímo tam. Nebo si máme něco přitáhnout, ale my neumíme tahat věci. Ne, to ne. Jo, myslím, že to jsou ruce. Další. Hele, bude to hrozně jednoduchý. Následuj, bílý, natřený, jak jsi to říkala mě? Pravda, následuj. To se dostaneme jenom sem. A jako. Zkus levou stranu. Aha. V pohodě. Je to vždycky mnohem jednodušší, než se zdá. No. Oh, voda. Doplňuje nám to vodu. Čvachty. No, my se zase chvílkou napili, takže ještě se podíváme sem, než budeme zkoušet šplhat výš. Díval bych se opatrnějc teda. Tady psi nebudou trvou. Jo, no jo, vlastně. Krysy, ale tady je hodně těch tě. No, tam asi nechcem spadnout, že ne? No. Máme to uložený, dělej, co potřebuješ. Nejdřív to zkusím vyskočit tady, pak se ještě tak vrátím, ty. Teď machruješ taky, ty vidíš, to máme uložený, vole. Hovno. Ty vole. To je ptáci, běžte do pijač. Já si myslím, že jako spadnout můžeš, že tam není průchod. A my stejně musíme se mát. Jo, pič. No jo. A ta hudba. No. Co na tu římsu tady? Takhle, tady buď dolů, anebo napraví, na pravou stranu. Zkus to. Já jsem. Super. Tady můžem prolíst, hele. My zase budeme, no. Larismus, část třetí. Aha. Ne. Aha. Ne. Otoč se dolů takhle, tam jsme mohli prolíst ještě. Tady víš, tady. Nebo jsme odsaď přišli? Tady co takhle jsme, odsaď? Odsaď jsme přišli. Aha, dobrý. Odsaď jsme přišli, tady dole se mi to nepodařilo. A to hlavně nespadni, prosím tě. Tam nevyskočíme. Ne. To jako fakt. No, teď bych se krčil docela teda. Wow, ježiš, to je krásný. Je to nádherný. No ty hele, vyjadu. Nevím, prostě voda. Voda. Jako to chce mít dolů. Máme náblíbená, která se jmenuje nějak úplně jinak. Já dolů nechci. Proč je tam ohrádka? Ne, nemáme jít dolů, já se to jenom prohlížím, protože je to fakt hezky. No ale tady jsou ty skoby nalevo, takže jako vypadá to, že máme jít dolů někudy, ale já tam nechci. Ten je dole. No právě. Tak to bylo... Oh, ty vole. Hodně dramatický, to se mi jako zastavilo srdce málem. To přeskočíš, tohle, to je docela dobrá, no, holka. No vylez. Než nás začnou žrát ty ptáci, ty vole.
Ne, ty nám, ty jenom upozorní nepřátelé, že jsme tady! Jo, jako kdybychom to potřebovali, tak a co, to ne, tam nechcem, nebo chcem? Ne, nechcem, já se chci jenom, no, asi jo. Asi chcem? Jít na střešu, už jsme byli předtím. Jo, my si to takhle krásně obejdeme. Tím, jo, no, tady je ten dál, vypadí ptáků. Tady jsme zase nahoře, jdeme tam si schodit bednu. A tak. Pořád tady vrčí ten sráč. Ty vole, ale... No, já bych jako docela se asi jako rozběhnul a... No, nevím, nechám to já na tobě. Já se chci podívat. No, asi fakt to nedáme, takhle musíme... A tady se dá... A, tím si nejsem úplně jistá. Promiň, omlouvám se ti. Uvidíme se nahoře. Au! A, takže jsem spadla od tamtaď, ale žiju! A jdem se projít tady, než to loadnem zpátky. A nebo možná ne, protože tady se můžeme vyšplhat nahoru zase. A chci se trošku jako prozlínout? Jo. Tady je spoustu... Proč je... Jo, proto to tam je, to není ohorátka. Co? Sova. Tady můžeme nahoru? Jeskyně, jeskyně. Ne, ne, ne. Co? Oni ležejí v obětí? Hele, není to ta Soňa? Asi jo. S tím svým tím? Asi jo. Ale neležej tady dlouho. Jdeme si to přečíst. Spoustu mincí. Monstra. Jak se to stalo? Jsem oběť nebo popravčí? Ježíš, to má 3 stránky. Spousněte si to. Druhá stránka. Hele. Ty vole, my toho máme hodně. Nevím, že jsme našli, no nevadí. Pauza. A poslední. Tak. Máme něco nového na mapě? Nope. Mimo, dobře. Ale mince, suška, sušky, jej! Máme dárek pro poustevníka. Seber mince. Proč jsou on zaměřený jako... Ne. Proč na ní stojíme? Oči, oči, Ečko. Jo, já už to vím. Spojení ve smrti. Někdo se jí pokusil pohřbít. Jo, ale tu sošku si vezmu, pánové, Adam. A ty mince? Pane, nemůžeme vzít mince? Ne, čemu ti budou mince, nejsme Laravole. Medav ne. Jsme mladší sestra, peněz máme dost. Proč, jo, to se mi zdálo, že je tma. Uf, dobrý. A hlavně už máme plný neexistující kapsy kamenů, kam by si chtěl narvat mince. No, pravda. Ne. A musíme to prostě přeskákat. Co takhle jako tudy někudy? Ne, ne, hezky dolů, hezky dolů. Proč aj need key? Ona. Já nechcu key. Jo, tady můžeme jako naspátek nahoru, teda. Tady je to asi zamčeno. Moje máma. Takže my se tam prostě vlastně jako museli spadnout, protože jinak bychom tohle neobjevili, no to je super, ty má. Zjevně počítali s tím, že se zřítíme. A tak jo, to se obvážem, když nám to tady tak jako furt strkáte. A to by docela bylo vhodný, když máme tak málo zdraví. Tak, dobrý. Hej, moment, jo, já se si to potřebuji ještě. Musíš to vykraftit. Ano jo, vlastně. Pardon. V pohodě. Pardon. Pot Marigold. Marigold. Ne. Ne. A ty, ještě se berem tady sranuncul, ty vole. Ojej. No v pohodě. To seber, ještě je tady někde máma. Ten. A teď už nepotřebujeme, viď? Jo. Tak, a jdem si zalařit. Ty vole, doufám, že tentokrát se trefím, protože už nechci spadnout po druhý, že ano? Ale je super, že jsi jako neumřela, když jsi spadla, víš jak. Jo, no. Jo, to je jako se skočit, Ty vole, furt nevím, já minule skočila nějak, já vůbec minule nevím, jak si to skočila z místa, podařil, ne, nerozbíhala ses. Ale... Vole, ta krev tady. Ty vole, krávo! Počkej. Pojďme se asi dolů, viď? Zkus jako... No, tak se asi musíš rozběhnout. No, ale minule jsem to šla, nebo já tady přeskakujem, ty vole, z místa. Tak se rozběhni. Výborně.
Tak, teď rychle. Teď už hlavně nesmím spadnout tady, jak jsem spadla minule. No. To už bych fakt jako... Ale máme sošku, to je pozitivní. Asi nedala hezonovat, jo. No, aspoň Bacha nějakou díra. Výhodu z toho máme. Neser, vole. Holka, to zase vysoko nebylo. Teď se fakt bojím, teda, jako musím říct, že jo. No, já bych si jako... Dokážeš doběhnout? Jo! Děkuju, krabico. Je to zněla, když se rozbila. Že jo, ale to předtím... Tak a teď jako nám to pomohlo k čemu? Máš si to dole uložit, když už můžeš šplát na zpátek? A to vlastně není dobrý, blbej nápad. Doufám, že můžeme vyšplhat na zpátek. Ach, dobrý. To vůbec není špatný nápad. Výborně. Jo, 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 super. Tak šplhej. Máme sošku, máme bednu, vidíme světlo. Světlo na konci pede. Ježiš, zase ty vole. Že to nehraju já, už bych se utíkal. To zavrzla ta střecha nebo ty? A to byla ty, jak lezeš po těch trámech. Je, takže střecha. Use bushes, okej. Pod tam jde pejsek pod tebou. Jo, no. Já jsem myslela, že máme velký studii a ono prlajíc. Jo, tak tady je hodně bushes, ty vole. Ano, bude tam čokl. Ano, už byla tě... velmi a tak dále. Velmi dobrý nápad si to uložit. Desaš, takže... Fajn. Desaš. Budeme zase šeptat. Zmíní to. Čokl, ty vole. Bacha, jeď se nejde projít k tobě, ty vole. Tam tady je. Ale... Ty jsi mu viděla zadek, já mu viděl předek. Já mu viděla prdel. Kde je ten sráč? Tady. Jde k tobě. Ty vole, ho nevidím, kde seš? Super. Mě se touláš, čokle! Tady k tobě jde, teďko, vidíš ho? Bacha? Uteč? Pičá! Au! Svině malá, i hele, tam jsou byli. Ještě máš výdrž, tak skoč tady nahoru, nebude moc za tebou. Asi bude moc. Nebo se nechceš nechat zabít, chceš si zabojovat? On mě ztratil! On tě našel. Ale předtím mě ztratil. No, ale už tě ztratil znova, schovej se. Víš to, vole, ale já nevím, kudy ty jo. No. Tady to vypadá bezpečně, že sem nebude moc. Doufám. Tady to je nebezpečný, já se obojím. Já se bojím toho psa, chápete tam je. To? Jde k tobě. Mě cítí. Uhnili jste. Tak to bylo těsný. Ty vole. Bych nevycházel tak na ten kraj, abych se jako rozlít. Tam i když já vím hovno o couvání za psama, že jo? Couvání za psama nemá, no nezní úplně. No. No tak ale... Já fakt nevím, kudy. Tady běž. Tady to, přímo vypadá tady? Slibně. Mhm. Jako tady do té díry, tam se dostaneme rovně, tam, kam rovně nechceme. Rovně tam chceme bušit, takže ne, tam ne. Na druhou stranu. Teď bych šel, jako, teď kurzorem nalevo trošku, otoč. Já vím, neukládej on si... On si sednul? Běž. Běží nám. Ne, jde k tobě. Ah, ne, ty vole! Do kundy! Ne! Já ani nemám co mačkat. Byla zoslabená už, měla si hodně málo života. To je pravda. No, tohle mě začíná opravdu srát. Ježíš, já se lekla. Soranč. Ne, v pohodě, máme to uložit. Kde je ta bedna? Ještě, že jsme tady. Tady je. Jsem to uložila až tou bednou. Dafne, to fakt. Ty vole. No nic, střihem to zase. Pardon. Zase u čoklíka. Tak. Jasně, čokol, chápem, všechno víme, všechno známe, já se tam asi rovnou proběhnu, prostě na to kašlu. Na co se skrývá, když můžeš běžet? Asi tak, teď to máme plný, takže jsme víceméně v klidu. No já bych se rozřít, a běžel bych prostě rovně naproti. To je můj postup skrývání se, protože když je tady čokol, tak je to dobrý, ale... Já teď už nevidím nikde nic bílýho, jako...
No máme spadnout ty díry zase do podzemí. Jako zpátky ne, to podle mě co tam bude možná. Co tam je? A tam se nevidím. Tak? Ne, není, to se mi zdá. Kde je Čokl? Běž, dokud můžeš. No jo, fajn. Co se neměla rozběhnout? Tady, pod to. Jasně, díky. Doufám, že se náma nejde, ty vole. Ne. Jo. Je to debil, nejde. Skoč nahoru, aspoň máme klid. Dobrý, štěkej si, jak chceš. To jsou oslabiny jenom trochu, to je fajn. Au, promiň, nafne. My to prožíváme tady oba dva, to je vtipný. Tam nevyskočí, podle mě. Musí tam být nějaký mezistupeň. Zkusíme to ještě rozběhem. Ale nevím, s rozběhem, teď jsem nešla s rozběhem. O, stůj. Bah. Dobrý. Vidíš to před sebou, co já? Detected. No, to jsou krysy, jenom dobrý. No, takže tímto skřekem vám Loty chtěla oznámit, že před sebou máme přeskakování tak na hodinu, pod náma krysy a když spadnem, budeme muset zpátky na začátek. Asi. Já to... Fuj, dobrý. Oh, super. Výborně, takže Takeri, máš tady to krásně takhle a ty tak rád šplháš, viď? To myslíš vážně? To myslíš jako... Dobrý, no, tak super. Opět budu lařit level 4, ty vole. To byl teda hodně vražený pohled. Jo, teď budeš mrtvá, ty, protože máš pod sebou tunu krys. To jsem asi neměla u něho, co? Ne, hlavně neumři teďkon. Nedělej. Byla fix? Zpátky nahoru tady po bedně, za tebou. No, tady máš bednu, napravo. Bedna. Jsi úplně slepá v té tmě, ty vole, sorry. Pohodě. My to chápem. No, dobrý, tak jsem si to vyzkoušela, zjistila jsem, že to opravdu nechám. Ne, já to přežiju, pro tentokrát ti to odpustím, příště mě necháš, ale zase, já se nevím plížit psama, takže psama. No, to je to. Doufáme, že se vám dnešní video líbilo. Jestli ano, dejte nám like, odběr, rozhodně nás to potěší. A my se na vás budeme těšit u dalšího dílu. Mějte se krásně. Ahoj.